Tohle byl naprosto skvělý a senzační den ve Žlutých lázních. Už to byla 14. akce Fun and Run a je to čím dál tím lepší. Je tady čím dál tím víc lidí. Ať vyhrají všichni, ne jenom ty nejlepší. Dál tím víc lidí je proti homofobii, transfobii, bifobii a hlavně to dává znát. Běhá tady s náma, stráví s náma krásný den. Já chci všem strašně poděkovat a hlavně je chci pozvat na další ročník. Přijďte a podpořte Poradnu s barvou ven a Dům světla tím, že prostě přijdete a vyjádříte svůj názor.